Dámy a pánové, pěkný večer. Já děkuji za pozvání. Myslím, že jste zvolili dobré datum, protože kdybyste mě pozvali o dva dny později, tak už bych to možná byl v úplně jiné roli, nebo zde nebyl vůbec. Takže je pěkné, že jsme se tady mohli setkat. Není to moje první návštěva v pozici ministra školství. Navštívil jsem Jihlavu už před nějakou dobou. Měl jsem příležitost si prohlédnout speciální základní školu a praktickou školu zde v Jihlavě a také jsem byl na vysoké škole polytechnické. Obě instituce na mě udělali velmi dobrý dojem, takže jsem rád, že se sem mohu vrátit a že můžeme společně diskutovat o školství. Možná ta situace, že sem přijíždím jako ministr v demisi, je dobrá nebo příznačná, protože já jsem se po celou dobu svého působení v této roli, která trvala něco více než jeden rok, snažilo to, abychom rozhodnutí, která v oblasti vzdělávání děláme, měla nějakou delší platnost, aby to byly věci, které mají širší společenskou podporu, odbornou podporu a které lze prosazovat i s širší podporou politické reprezentace, tak doufám, že se ukáže, že opravdu tomu tak bylo a že ty kroky, které jsme dělali a děláme s mým týmem, budou pokračovat dál. Abych rozptýlil veškeré pochybnosti, tak bych chtěl říct, které se týkají teda jména Fialová, a dnes, byť já se necítím politikem, já jsem přece jenom v politické funkci, dnes je nesmírně nebezpečné mít nějaké nevyjasněné vztahy, tak bych chtěl říct, že moje žena se jmenuje Jana Fialová. Jsem s ní přes 20 let, ale není to ta dáma, která sedí vedle mě, takže mezi mnou a paní radní není žádný příbuzenský ani jiný vztah. Tak tolik na úvod a teď bych přešel k tomu, proč jste si mě pozvali. Já bych přece jenom, aby ta debata se potom mohla dobře rozběhnout, tak bych vám krátce představil některé věci, které si myslím, že jsou ve školství důležité. Začal bych některými problémy, které bychom si všichni měli uvědomit, co se s těmi problémy dá dělat, co jsme udělali my a to, jak v oblasti regionálního školství, tak už se trošku dotkl školství vysokého. Mně to pravděpodobně zabrání chvíli jíst, ale na to jsem také zvyklý, takže když se tím nebudou tady slečny, které nás obsluhují, zneklidňovat, tak mě to vadit nebude a pak to všechno doženu. Pane ministře, jedna technická, protože já jsem zapomněl říct na začátku, neb někteří zde jsou poprvně. My jsme si trošičku upravili pravidla etiky. Ano. Jakmile dostanete jídlo, jeste, odnáší se to ve chvíli, kdy dojí pan ministr. Ano, takže vy samozřejmě jeste a může se to odnést třeba ještě, než dojím, třeba bude ještě nějaký druhý chod, který už stihnu. Tak teď pojďme k těm problémům českého školství. Na prvním místě bych možná jmenoval něco, co víme jak z mezinárodních testů, tak z jiných našich zjištění, a to jsou zhoršující se výsledky našich dětí, ať už v oblasti čtenářské gramotnosti, nebo tolik diskutované matematiky, nebo znalosti přírodních věd. Jak jsem říkal, víme to z našich různých testování, ale víme to bohužel také z mezinárodních srovnání, například z testů PISA, kde se čeští žáci umisťují pod průměrem zemí OECD, ať už jsou to čtenářské kompetence, nebo právě matematická gramotnost. Posledním takovém testování, nikoli v PISA, ale žáku čtvrtých tříd, došlo k určitému zlepšení dlouhodobě špatného trendu, takže třeba můžeme doufat, že se situace změní, ale zatím
se ukazuje, že naši žáci skutečně mají problémy především s matematikou a přírodními a technickými obory. Protože s nimi mají problémy, tak je také neradi studují a nevybírají si je při tom, když si volí studium na střední a zvláště vysoké škole, a to je věc, která nás neklidňovat musí. Druhý problém, který je neméně podstatný, jsou zvyšující se rozdíly mezi regiony ve výsledcích žáků. My jsme země, která je velmi homogenní, pokud jde o sociální strukturu, vlastně ekonomickou, ale v oblasti školství to najednou přestává platit a rozdíly mezi dětmi ve výsledcích odpovídají až 1,5 roku školní docházky, což je věc, která by nás měla, na kterou bychom měli spozornět a měli bychom s ní něco dělat. Jedna z příčin, ale není to přímá příčina, ale to jenom souvisí, jsou i nerovné podmínky ve financování škol, protože vzhledem k tomu, jaký máme systém financování, tak dochází k velkým rozdílům ve financování na jednoho žáka téhož oboru, téže školy v různých krajích. A ty rozdíly jsou poměrně velké a mohou do budoucna vést také k rozdílům jak v kvalitě poskytovaného vzdělání, tak taky v podmínkách, které v regionu nakonec budou. Třetí problém, který bych zmínil, je klesající zájem a také kvalita uchazečů o studium učitelství. Na pedagogické fakultě se dlouhodobě hlásí studenti s horšími výsledky, je to pro ně druhá, třetí volba. A v důsledku toho nám také stárne pedagogický sbor, stárne velmi dynamicky. Máme dnes 4. nejstarší pedagogický sbor ze všech zemí Evropské unie. Klesá podíl mladých učitelů. Už jich máme, třeba mladých učitelů do 35 let, na školách pouze 22%, roste podíl učitelů nad 50 let. Současně se prohlubuje feminizace našeho školství. Na základních školách dnes učí více než 85% žen. To všechno ukazuje na to, že učitelské povolání není příliš atraktivní, netěší se velké prestiže ve společnosti a je to něco, co bychom měli také změnit. Samozřejmě významný podíl na tom, jak se koncepčně nebo nekoncepčně rozvíjí naše vzdělávací soustava a jak ty problémy řešíme nebo prohlubujeme, má i nestabilita na ministerstvu školství. Já bych jen připomenul, že jsem 8. minister za posledních 8 let a nepochybně toto číslo bude v nejbližší době ještě zvýšeno. Není mnoho času na to udělat změny, které by tuto situaci vylepšily. Já, když jsem tu funkci přebíral a připomínám, že tehdy byl rezort školství ve velmi kritické situaci, tak jsem věděl, že mám k dispozici maximálně 2 roky, což je vlastně pro nějakou koncepční práci velmi málo. Nicméně my pracujeme na strategické koncepci rozvoje naší vzdělávací soustavy, která by se měla dívat na vzdělávací soustavu jako na celek a která by měla zachytit její vývoj do roku 2020 a měla by být připravena na podzim tohoto roku. My máme na ministerstvu dnes 24 platných koncepčních a strategických dokumentů, ve kterých je několik set opatření. Všecko je to docela rozumné, ale žádná z těchto strategií, žádný z těchto dokumentů není dokumentem, který by zahrnoval vzdělávací soustavu jako celek. To je právě důležité, abychom udělali. Ta strategie 2020 bude v tomto směru prvním krokem, protože my se vždycky díváme jenom na určitý segment, na část té vzdělávací soustavy a pak si nevíme rady s tím celkem. A projevuje se to
v řadě věcí od toho, jak máme nastaveny maturity, až třeba po to, jaký je osud vyšších odborných škol, které zůstaly někde mezi soustavou regionálního školství a mezi systémem terciálního vzdělávání. Nyní k některým konkrétním krokům, které jsme udělali. Možná si řada z vás pamatuje, že jsme některá opatření představili, já jsem představil spolu s premiérem české vlády Petrem Nečasem v lednu tohoto roku. Zhrnuli jsme je pod takové heslo 2x5 kroků ke kvalitnímu školství a ta opatření vycházela z řady diskuzí, z názoru odborné veřejnosti a myslím si, že jsou to věci, kterými se bude muset řídit jakýkoliv můj nástupce, protože těmito kroky se snažíme dosáhnout stejné kvality vzdělávání pro všechny děti, snažíme se změnit nerovné podmínky v přístupu ke vzdělání, které jsou někdy i způsobeny nerovným financováním, ale také sociálním vyloučením nebo nedostatečnou podporou mladých talentů. Uvědomujeme si také, a to je jeden z těch problémů, o kterých jsem mluvil, důsledky malého zájmu dětí o matematiku, technické a přírodovědné vzdělávání, a proto podporujeme výuku těchto oborů jak na základních, tak na středních školách a dokonce i v předškolní přípravě. Například v březnu tohoto roku jsme z evropských strukturálních fondů uvolnili částku 1,8 miliardy korun, která má jít na zlepšení vybavení, metodickou podporu výuky technických a odborných předmětů na středních školách, ale také na školách základních. Mimochodem podobné problémy, jako řešíme my, řeší i jiné země, například sousední Německo má také dojem, že německý průmysl je ohrožen nedostatkem kvalifikované pracovní síly v technických oborech a proto spolkové ministerstvo spravované CDU chce do roku 2015 zvýšit počet uchazečů o technické obory na vysokých školách, zvýšit úroveň vzdělávání v matematice, informatice a technických oborech a tak dál. To je velmi podobná situace, velmi podobné snažení, jako je to možno vidět u nás. V Německu také na tom spolupracuje vláda zemské vlády s německým průmyslem a my také jako příklad spolupráce ministerstva školství a svazu průmyslu a dopravy, ale i jiných sociálních partnerů bych mohl uvést projekt Pospolu, v jehož rámci investujeme v příštích měsících více než 100 milionů korun do pilotní spolupráce 25 firem a 25 škol na zavádění nebo zavedení modelu takzvaného duálního vzdělávání, což je asi jediná cesta, jak můžeme zlepšit naše učňovské školství. My slyšíme často kritiku nebo povzdech ze strany zaměstnavatelů, že v České republice je nedostatek absolventů odborného vzdělávání ze středních škol. Ono to tak úplně není pravda, když se podíváme na podíl všeobecného odborného vzdělávání na středních školách v České republice, tak zjistíme, že jsme na druhém místě od konce v zemích Evropské unie, pokud jde o podíl všeobecného vzdělávání. U nás je ten podíl všeobecné odborné asi 28-72, zatímco v Evropské unii je průměr 50-50. Ten problém není v příliš rozvinutém segmentu všeobecného středního vzdělávání, ale v nevhodné struktuře oboru v rámci odborného vzdělávání a také v neprostupnosti toho systému. O tom svědčí jedno číslo, které je velmi varující a které říká, že každoročně do prvního ročníku střední školy nastupuje 118 % absolventů základní školy. Ta moje úroveň nebo moje matematická gramotnost je poměrně vysoká, takže neříkám nesmysl,
je to způsobeno tím, že spousta dětí nedokončí obor střední školy, který studuje, a vrací se zpátky do prvního ročníku a studují jiný obor. Neuvěřitelně neefektivní, ale nejenom z hlediska státu, z hlediska financování. Mimochodem při nejstřízlivějších odhadech jenom na tomto ztrácíme ročně miliardu korun. Ale je to neefektivní z hlediska práce s dětmi, mrháme jejich talent. Měli bychom vytvořit systém, který je prostupnější. Všechny ty vzdělávací systémy, na které ukazujeme jako navzorové, které jsou často zmiňovány, třeba finsky, jsou založeny na velké prostupnosti mezi všeobecným a odborným vzděláváním. My se s tím snažíme něco dělat, připravujeme studijní obory, které by po třetím ročníku studia nabízeli nebo zajistili vyučení, po čtvrtém ročníku studia by se skládala maturita, takže ten, kdo by třeba nesložil maturitní zkoušku, by byl vyučen a mohl by se uplatnit v praxi. Připravujeme tuto změnu i v rámci novely školského zákona, která doufejme, že v jakékoliv konstelaci bude schválena. Pracujeme také na nové standardizované závěrečné učňovské zkoušce. Jiná celostátní zkouška, tedy maturita, kolem které byla spousta diskuzí, je v současné době v podobě, ve které může v příštích letech fungovat. To nás nicméně nezbaví, protože letos dopadla úspěšně, ale to nás nezbavuje povinnosti debatovat o jejím smyslu a o tom, jak má vypadat v budoucnosti. Určitě se k tomu dostaneme v diskuzi. V květnu jsme také zrealizovali druhou celoplošnou generální zkoušku ověřování výsledků žáků 5. a 9. tříd. To testování probíhá v podstatě bez problémů, ale čeká nás po dvou letech. To bylo vlastně pilotní testování, rozhodnutí o tom, jestli v tom budeme pokračovat dál, v jaké podobě, jak zda máme mít každoroční celoplošné testování, nebo třeba můžeme provádět testování na vzorcích. To jsou všechno otázky, které jsou velmi důležité, protože systém jako je náš, který je velmi liberalizovaný, pokud jde o kurikulum, tak určitě vyžaduje nějakou formu ověřování výsledků. Další z těch opatření se týká snižování administrativy. Školy jsou velmi zatíženy administrativou, často zbytečnou. Já jsem sestavil takový tým, který se snaží zrevidovat všechny vyhlášky, normy a předpisy, zredukovat je, zjednodušit, provázet, aby si navzájem neodporovali. Již během prvního jednání se podařilo zhodnout na redukci asi 10% požadavků státu na ředitele škol v oblasti výkaznictví, které se už promítly do vyhlášky, ale to je opravdu jenom začátek. Já věřím, že na konci budeme výrazně dále a pomůžeme školám zbavit se zbytečné administrativy. A samozřejmě tu zůstává ten největší a klíčový problém, který bych zhrnul pod starou pravdu nebo staré heslo dobré školy dělají dobré učitele. My prostě musíme změnit tu situaci, kterou jsem popisoval, a to je to, že učitelské povolání je málo atraktivní. Samozřejmě, že potřebujeme získat větší finanční prostředky pro regionální školství, abychom mohli učitele lépe zaplatit, ale nejenom to. My musíme změnit tu situaci, která je, že začínající učitel je ve stejném postavení jako učitel po 30 letech, nejenom finančně, ale tím, jaká je jeho role v té škole. Proto pracujeme na kariérním systému, který by nabídl učitelům několik cest kariérního růstu. Ten kariérní systém by měl být připraven tak, aby mohl vstoupit do praxe v roce 2015. A protože každý odborník na školství ví, že kariérní systém je nesmírně nutný, tak věřím, že se i v jakékoliv nové politické reprezentaci nebo situaci podaří kariérní systém přivést do praxe. Tak a ještě bych rád na úvod řekl také několik slov k systému terciálního vzdělávání. Nakonec i Jihlava je vysokoškolským městem, tak je to důležité. Problém českých vysokých škol, nebo problémy českých vysokých škol asi všichni znáte. Máme zde obrovské množství studentů ve všech formách studia. Vysoké školství prochází velmi dynamickým
nárůstem, kvantitativním rozvojem. Jenom za posledních 10 let se zdvojnásobil počet studujících. Máme dnes 400 tisíc studentů na českých vysokých školách. Ztrojnásobil se počet absolventů. V mezinárodním srovnání máme velmi vysoký podíl doktorských studentů na celkovém počtu vysokoškolských studií. Průměr v zemích Evropské unie OECD je zhruba 3%, my máme přes 6%. To je určitě věc, která z hlediska uplatnění na pracovním trhu není úplně žádoucí. My jsme připravili velmi komplexní novelu zákona o vysokých školách, to, co se označuje jako reforma vysokých škol. Já radši mluvím o reformě vysokoškolského prostředí. Bohužel to je věc, která mě nejvíce mrzí. Tuto novelu lze opravdu předložit jenom v situaci, kdy existuje vláda s politickým mandátem, takže musíme věřit, že se ještě v nějaké formě přece jenom podaří tu námi připravenou novelu vzít a prosadit ji, protože si opět myslím, že to je novela, která i díky tomu, že vznikala ve spolupráci s akademickým prostředím, by mohla být podpořena napříč politickým spektrem, ale určitě ji nemůže prosazovat nějaká úřednická vláda. Ta novela vychází, nebo je založena na několika krocích. Především chceme provést diverzifikaci, tedy profilaci českých vysokých škol, což je jeden z největších nedostatků českého vysokoškolského systému a obrovská naše nevýhoda. Vlastně je to úplně neobvyklé v zahraničí. My chceme profilovat vysoké školy nikoliv jako instituce, ale podle studijních programů. Chceme, aby vznikly 3 typy studijních programů, profesně orientované, akademické a také ve výjimečných případech výzkumné programy. Musíme změnit akreditační systém, který je hrozně komplikovaný, byrokraticky náročný a přitom nehlídá dostatečným způsobem kvalitu. My chceme od akreditace jednotlivých studijních programů, kterých je 2,5 tisíce, a studijních oborů, kterých jsou desítky tisíc, k systému institucionální akreditace a akreditace vzdělávacích oblastí, kterých bude 39, čím bychom velmi zjednodušili ten akreditační proces, ale současně bychom zvýšili kontrolu kvality na vysokých školách, protože bychom vyžadovali po každé vysoké škole vnitřní systém hodnocení kvality, který by byl doložitelný, kontrolovatelný, a přiblížili bychom se tomu, jak fungují zahraniční vysokoškolské systémy. To vyžaduje úpravu pravomoci a postavení akreditační komise. Jak jste možná slyšeli, snažíme se otevřít naše vysoké školy, jak pedagogům ze zahraničí, tak odborníkům z praxe. Proto jsme připravili do novely zákona také novou pozici, nikoliv titul, pozici mimořádného profesora, která by právě umožnila ať už kolegům ze zahraničí nebo lidem z praxe nastoupit na vysokou školu, předávat svoje zkušenosti a přitom být v nějaké důstojné pozici, protože těžko můžeme chtít po úspěšném řediteli nějakého podniku, který 15 let pracoval v řídící funkci, aby přišel na vysokou školu jako asistent nebo lektor. Abychom zajistili stabilitu systému vysokých škol, tak plánujeme zavést zase něco, co je běžné v zahraničí, a to je kontraktové financování. Vysoká škola se domluví se státem na plnění určitých cílů a stát garantuje financování v našem případě na 3 roky. To je velice důležité z hlediska strategického plánování a ve svém důsledku je takový systém i ekonomicky efektivnější než ten, který máme, kdy nikdo neví, kolik vysoké školy budou mít na příští rok a kolik která vysoká škola dostane. A přitom studenty, které přijímají, nepřijímají vysoké školy na rok, ale přijímají je na 2 až 6 let. A poslední poznámka, která se týká vysokých škol, tady bych chtěl říct, že se nemusí postupovat při přijímání rozumných opatření jenom formou legislativních úprav nebo formou novely zákona o vysokých školách, ale že se nám podařilo některá opatření ve spolupráci s reprezentací vysokých škol provést i v rámci našich podzákonných pravomocí. Takže jsme například se domluvili na tom, že vzhledem k
počtu vysokoškoláků a rostoucí nabídce, které vysoké školy mají, a při klesajícím počtu absolventů středních škol, že upravíme počet studentů, kteří jsou na veřejných vysokých školách placeni státem, aniž bychom snížili prostředky, které vysoké školy dostávají, čímž vlastně v důsledku navýšíme dlouhodobě klesající prostředky na jednoho žáka, na jednoho studenta, a tím zvýšíme kvalitu vysokých škol. Podařilo se nám, možná znáte ta čísla, ale já přece jenom některá připomenu, že ono je to zajímavé. Úspěšnost přijímacího řízení na vysokých školách během krátké doby stoupla z 50% na 75%. Počet nově přijatých studentů do prvního ročníku vysokých škol nestvoří 64% absolventů středních škol. A pokud jde o maturanty, tak situace je taková, že 93% maturantů má místo na vysoké škole. Takže každý, kdo chce studovat a má maturitu, může studovat na vysoké škole. Proto děláme tato opatření, protože ta situace by byla dále neúnosná. My jsme na základě těch limitů snížili meziročně počet studentů o 5% na českých vysokých školách dohromady a o 10% těch, kteří nastupují do prvního ročníku, říkám znovu, po dohodě s reprezentací vysokých škol, což je velice důležité. A nesnížili jsme ta čísla plošně, pro každou vysokou školu stejně, ale na základě takzvaných ukazatelů kvality. A ty ukazatele kvality, to jsou parametry, které promítáme i do financování vysokých škol. Takže takový ten paušální odsudek, který občas slyším, vysoké školy dostávají podle počtu studentů a proto všechny berou, dávno už nebo nějakou dobu už neplatí. My dnes rozdělujeme finanční prostředky z více než 22% podle ukazatelů kvality. A jedním z podstatných parametrů pro ten ukazatel kvality jsou údaje o zaměstnanosti absolventů. Ta váha zaměstnanosti v ukazateli kvality na letošní rok byla námi stanovena už na 32%. To je velmi důležité, protože když ukazatel kvality při rozdělování vysokých škol bude nějakou dobu působit, tak povede k tomu, že vysoké školy, jejichž absolventi nemají uplatnění na pracovním trhu, nebudou moci přijímat takové množství studentů jako dosud, budou muset naopak rozvíjet obory, kde studenti to uplatnění mají, ale naopak, protože v tom parametru kvality jsou také takové ukazatele, jako je mobilita studentů nebo úspěšnost ve výzkumné práci, školy, které jsou dobré v praktické přípravě a nejsou dobré ve výzkumu, si nebudou moci dovolit rozvíjet doktorské studium. To je určitě správná cesta a ještě na ní je dobré to, že to děláme pozvolně. Každá škola má možnost se přizpůsobit, zvolit svoji strategii, protože ten parametr kvality meziročně nepůsobí až tak dramaticky, ale během 5 let ta situace na vysokých školách bude jiná a i těmito opatřeními dosahujeme nebo dosáhneme určité diferenciace vysokých škol. Dámy a pánové, tolik ode mě na úvod, těch témat by samozřejmě bylo ještě víc. Já jsem se pokusil zhrnout nebo zmínit pár nejdůležitějších a ukázat vám na praktických příkladech, co s tím děláme a co se s tím dělat dá. Věřím, že k dalším věcem se potom dostaneme v následné diskuzi.